Ahoj děti, stranu 9 nadepsanou A9 zakončíme třetím cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Tak já ho přečtu také. Podle pokynů do kresly sestav příklady a vypočíte je. Takže opět zadání, které se skládá z několika úkolů. Přečíst nebo ne, houby. Podle pokynu dokreslit, ale tak to nejdřív musím přečíst. Potom sestavit a vypočítat. Tak to zkusíme u toho prvního řádku. Pokyn. Dokresli čtverce tak, aby jich bylo o čtyři více. Hele, tady je důležité o čtyři více. Takže jsou tady tři, o čtyři více musím přidávat. O jeden více, o dva více, o tři více, o čtyři více, čili jsem dokreslil a teďka sestavuji příklad. Tři tam byly, o více znamená plus. A přidal jsem 4. Je tam o 4 více. Takže jsem sestavil příklad a teď ho vypočítám. 3 plus 4 rovná se 7. Tak to byla ukázka prvního řádku. Stačí? Jako? Já si myslím, že ano. Takže prosím, vyřešte celé cvičení, přerušte si video a potom porovnáme řešení. Tak, jdeme vyřešit zbytek. Dokresli trojúhelníky tak, aby jich bylo o tři více. Jsou tady dva. O tři více přidám. Jeden, druhý, třetí. Sestavuji příklad. Dvě plus tři o tři více rovná se pět. Takže teď zde máme pět trojuhelníků. Dokresli kruhy tak, aby jich bylo opět více. Je zde jeden, budu přidávat, takže já si se můžu zrovna dát plus. A jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, jedna plus pět, vypočítám rovná se šest. Takže zde mám nyní šest kruhů. Dokresli obdelníky tak, aby jich bylo o jeden více. Pozor, o jeden více. Takže je jich tady pět. Aha. A pouze jeden přidám. Pět plus jedna a je jich zde šest. Takže obdelníku je šest. No a poslední dokresli kruhy tak, aby jich bylo o dva více. Takže mám přidávat o dva více. O jeden, o dva. A napíšu dvojku, dvě plus dvě rovná se čtyři. Tak a teď jsem zvědavý, jestli to taky tak máte. A já to mám hezky, tady to je pěkně očkrtnutý Zeleně, že to máme správně. No a vy to máte také správně. A já jsem rád, protože začínáte zvládat o více.